dneska jsem tady já s Píťou. Ahoj. A s Prčou. A zahrajeme si tady gamea na 5 písmen. Jeden pokus na zadání, dva náletí tady ve skateparku. S Píťou. Bob. Bob. Takže první dvě. Začínáme z lehká patrka. Hilbar R. To musel zlomit hned. Tak já už to dal. Takže, protože jsem to budu skečit, tak si to dám ještě jednou. Hosty! Pěkně! Bangers, bangers! Tak jo, takže já se dávám tý na Tak jo, tak já zadám double heel kick slash double web přes pump box. Tak jo, rebate. Já si beru rebate. Já se taky dávám, ještě rýdu. Jo. Backflip heel radius. Zadám flare with mama. Takže beru SC, já jsem nedal. Já mám S-ko. Yes. Já jsem nic. Tak jo, tak já zadám pre-web do rádu. Zadám. Tak ještě jednou ten backflip heel. Fuj. Debile. Řekni to. Takže já si řekl, že to strašně rostlý, takže si beru písmenko, protože jsem to nedal. A on se na to dal rebate, takže... Takže jsi co? Já jsem se co. A ty? Já jsem. A já taky jsem. Takže zadávám Oppo Flipper 2 se novým barou. Tak je se co? Zadám. Tak jo, takže já zadám opoky kleský kles přes fanbo. Takže zadávám tři šedé, barba přestává tu divnou věc. Co? Tak já zkusím zadat flare bar. Tak já zadávám double frontu. Takže já zadávám flare bar. Tak já zadám ještě jednou ten pre-web, jo. Zadám pre-web a kiklo. Ano. Já nikam nejedu. Že je růzdovat ten flare double. To je dobrá sekírka. Zadám naposled ten pre-web, jo. Yeah.
jsem taky Zadám summer flip přes fanbox. Zadám Flera tady v tom fanboxu. Takže já zadám znovu ten summer flip. Takže beru si písmenko a jsem SCL. Takže jsem to nedal a... Už jsi špít? Jo, už jsem skut a ještě jsem ty vole zničilo ložisko. Takže my hrajeme dál a zadáváš ty kopču. Tak jo, tak já zadám From Brievy přes fanbox. Okay. Co? Takže fanbox asi nedám, no. A jsem teda skut, vyhrál Pepča. Ještě s Víkou si plásnu. Tak díky za game.